Zdravím YouTube, vítám vás, já nevím, jestli jste na začátku, v půlce nebo na konci tohohle videa, bohužel to natáčím živě, nevím, kam můj editor to takhle bouchne. Dámy a pánové, nevím, co se děje, nemám žádný procenta, dorožte někde na stream. Jakoby momentálně z mojí bilance, kde jsem byl minus 550, tak mám, za mě už mám jenom 440 minus a jsem v plusu 90 tisíc. Ahoj kamarádi, při nové registraci na Betánu. Použijte kód ADAMKO200 a obdržíte 600 free spinů a 100 korun sázku zdarma. Tak nezmeškej tuto jedinečnou příležitost a registruj se ještě dnes. U mě free spiny dostáváte každý stream, ale zároveň si můžete koupit free spiny ze shopu. To znamená, kdo kouká na moje streamy, získává odměny. Hotovo. Sáby, děkuju, že jsi se stavil, jsem tu pro všechny ty davy, aby se mě všechny bavil. Vděčnej za ty lidi, co se chodí bavit sem, za oči, když špatný stavy, zapni kompa, paře, den. Dvě mušle, prosím. Nikdy. Sedm lidí, mám tady sedm lidí, co si koupilo boty, co si koupilo free spiny. Takže dneska vám budu posílat, takže dneska si to ještě kupte a je jinak to posílám vždycky v pátek. Samozřejmě pátek mi nevyšel, pátek byl stresující, byli jsme nervózní, nevěděli jsme co dřív. Měli jsme hodně práce. Mám teď i na YouTube. Jo, jako od člena, tvoj, děkujeme moc, děkuju moc, Dani boj, děkuju za třetí měsíc, děkuju. Přišli si prosím moji zprávu. Když začal točit, měl ani ne 50 lidí na streamu a furt ho to bavilo. Měli byste si za doma příklad? Ne, víš, co to je za zprávu, ty vole, to vypadá, kdyby byl nějaká superhvězda. Jsem? Ne, já si srandu. No tak jo, jsou tady i jiní, co rozdávají free spiny zadarmo, jasně, že ho rozdávají, ale já to chci prostě rozdávat ve větším měřítku. Mušli jednu, prosím. Tak nic. Během měsíce je schopný rozdat přes 1000 free spinů. Brácho, co jsi to napsal, ty vole? My jsme to počítali. Já ti to řeknu, počkej. Já si to spočítám, jo? To mě zajímá teďkon. Hele. 8x 250. Takže to jsou 2000, jo? Sčítejte mi to, prosím vás, čete. 4x... Budeme to převádět na korunu. Všecko na korunu, jo? Takže... Tak. A já, kolik průměrně rozdáme korun na Betánu třeba? Bonus! Let's go! Počkejte, než budeme typovat, já to tady dopočítám. Kdybych z průměru, teď jsme rozdali 10 kódů už, jo, ale vy průměru třeba 15 za stream. To máme 4x, někdy 5x, ale dám to 4x. 4x, ale 15 promokódů krát 4 streamy. To je 60 promokódů, nepočítám ale ani YouTube, ještě to jsou soutěže, ani Facebook, tam rozdávám, to nebudu počítat. 60 promokódů a jeden promokód je jakoby 200 korun. Ale to je... Takže to znamená jakoby krát... Tak, dámy a pánové, já vám teďkon pošlu jenom ze streamu free spiny, jo, co rozdávám. Z jednoho streamu, jakoby z jednoho kasina máme 2000 free spinů po 2 korunách, z dalšího 5000 free spinů po 2 korunách, z dalšího 4000 free spinů po 1 koruně, pak máme 5000 free spinů po 1 koruně a 240 free spinů po 5 korunách za měsíc, jenom ze streamu. A to ještě nemáme započítaný věrnostní obchod, YouTube, Facebook, Instagram, Discord. No nemůžete typovat, já to mám zapnutý. Ale a pánové, tak jenom abyste viděli, kolik tady toho rozdám, jo? Když jako říkáte, jak nevyhráváte na streamy. Choďte na streamy a budete vyhrávat. Dámy a pánové, kolik si myslíte, že mi padne výhra z tohohle bonusu? Máte odstartováno, první tři nejbližší typy, protože tohle není dlouhý bonus. Takže první tři nejbližší typy vyhrají free spiny na Betano. Když už jste dneska vyhráli, můžete vyhrát znova, ale až na konci streamu. Teďkon budeme rozdávat těm, aby měli ostatní šanci, jo? Dámy a pánové, jdeme na to. Jedeme bomby! Dobře, 800 krásných. Mini dobrý, 400 dobrých. Tak jeden pojď. Popadejte mi mušličky, jedeme bombičky. Pojďte, nebojte se ničeho nic! Pff.
prosím! Oh. Ty vole, 100 litrů! GG, to nepadne. To je hroznej bait. Tak moc jsem věřil! Tak moc jsem věřil! Ty vole, jak se to dotáčelo. 7300 čete. Darebáčkovi posílám kódíček. Dámy a pánové, kdyby vám kódíček nefungoval, může se stát, že já to tady skopíruji s mezerou nebo s něčím. Tak ho zkuste když tak opsat. Je Humy. Kde je Humy? Bonus! Kaprsi, vole, nevím, jak ti mám říkat, promiň. Jo, miluju ten slot, miluju. Od té doby, co mi tady padl už. Minulý měsíc mi padl 4x grand. 3x za 10, 1 za 20. No dobře, tak si tipněte ještě jednou, no. Kolik si myslíte, že padne z tohohle bonusu? Hihaha! Tak, stopujeme. A jdeme na to. Betáno se dneska rozdává, mi přijde. Ty vole, kdyby se mi to dotáčelo ještě jednou, já bych se zbláznil. To je největší adrenalin prostě, když se vám dotáčejí ty mušle. To je úplně dokonalý. No, teď to je takový jakoby pomalejší trošku. Ale jako vypadá mušle skoro každou otočku, no vlastně každou otočku. Miner zabůrá, no beru, no to už nic nepadne, ale to znám. Jak padne miner, tak to je GG. Prosím. Nevadí, nevadí. Ty kráso! Jo, ještě to tady roztočíme. Tak napište mi Jirko a Aleš. Hele, bonus net? Back to back bonus! Tak a teď mi tady padnou mušle. Teď mi tady padnou mušle. Hele, čete a budete takhle aktivní. Budete takhle aktivní na tom betlu, já vás chci vidět. Já vás fakt chci vidět. Vyhrajeme 3000 free spinů pro vás. To je 30 výherců. Tak. Je pravda, že jakoby tady je jenom 6 místeček. No. To je 3-7. Kolik jsi psal? 3-3, teď už je tam 3-7. Pojď, mušli, prosím, mušli. Prosím. GG. No ale 3-7 taky dobrej. 3-7 taky dobrej. A jo, ježe, no já jsem to bral jako z těch mušlí. Ne jakoby z celkovýho, ale jenom z mušlí, že jo. Jsme říkali, že nebudeme na skaterech dělat ty. No tak ještě to zkusíme. Back to back! Dělej! No to bych se zbláznil. To bych se zbláznil. Takže potvrzuju výherce. Ne. To není možný! Já odcházím. Přijde vám to normální? Ej! Sluchátka! Topujeme soutěž a jdeme na to. Kolikátý to jsou mušle už? Třetí nebo čtvrtý? Já už nevím. Já ani nevím, kolikátý jsou to mušle, čete už. Já chci, aby se to dotáčelo, prosím. Moc si to přeju. Moc si to přeju! Já si to fakt přeju! To je GG. To je GG. Nevadí, major tam je! To není možný, to není možný! Major za desítku! Dvanáct tisíc!
Začínal jsem dneska na 20 a... Jirko, když ten kód použiješ, tak automaticky ti to přidělí free spiny. Prosím, ještě jednu mušličku a jdu pryč. Prosím, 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 jednu mušli. Prosím. Je, ona projela, to nepadne, to poznám. Jak takhle projede blízko jednou, tak už pak nepadne nikdy. Aj. Naskriptěný, už to znám, no. Dobrý, tak jdeme pryč, myslím si, že je čas odejít. Jo! There's no mercy in this world, just hunger thirsty persons in different versions, each new update that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance. Yo, through me a